Krásný dobrý podvečer, vážení přátelé, a já vás zdravím, mé jméno je Sueneé a dnes vás zvu do jednoho malého města, což je velký projekt s velkým přesahem a s velkou hlubokou myšlenkou. A aby jsme se o něm mohli vyprávět, tak mám velkou radost, že můžu opět ve vysílání přivítat našeho rodáka a věřím, že kamaráda Michaela Tellingera. Ahoj, Michael. Ahoj, Sueneé. Jak se máš? Ahoj. A k tomu ještě se připojil Pavel, který zastupuje tento projekt v České republice. No a pak tady máme takovou tajnou šedou eminenci, a to je Marty. Ahoj, Marty. Dobrý večer. Abyste pochopili, tak Marty bude pomáhat s překladem z češtiny do angličtiny a z angličtiny do češtiny. Protože i když se to nezdá, tak Michael říká, já radši nebudu mluvit česky. Překlad. Yeah, I can give it a try, but I'll tell you, you'll be here the whole night because my Czech is really not that good. Můžu zkusit mluvit česky, ale to bychom tady byli celý večer, protože moje čeština není úplně dobrá. Ale my jsme tě slyšeli mluvit česky. Mimo záznam. Yes. That's my domestic kitchen check. Like, I am hungry, where's my coffee? Go to hell and things like that, you know? Yes. Sice jste mě slyšeli mluvit česky, ale to byla taková moje domácí čeština, kterou používám v kuchyni. Mám hlad, kde mám kafe, běž k čertu. Tak to je dobrý, hele, tak aspoň nějaký základy zůstaly. Tak až se třeba přijdeš za náma podívat, tak bude aspoň, můžeme se popovídat v rodném jazyce. There's some foundation there, so at least when you come to visit, we can have a conversation in your native tongue. Ale pojďme se bavit o tom, co děláš, protože my jsme se naposledy vlastně potkali, byť virtuálně, na konferenci, na 4. mezinárodní konferenci exopolitiky, historie, spirituality tady v Praze a mluvili jsme o historii a o jednom malém městě. But let's build on our conversation from a few years ago. We met virtually at the 4th conference of exopolitics of Sueneé universe in Prague. So let's catch up on what happened since. Okay, would you like me to tell you what has happened with One Small Town since we've last spoken? Is that the question? Okay. Yes. Jo. Chceš, abych řekl, co se od té doby změnilo v projektu Jedno malé město? Určitě, pojďme možná na začátek ještě velmi stručně připomenout, o čem to je, ale soustřeďme se na to, jako co je vlastně novýho. Let's go for it. For starters, let's summarize briefly what the project is about, but definitely let's focus on what's new. Okay, first of all, I think Pavel Toman, who is our ambassador for the Czech Republic, will obviously be able to tell you a lot more what's going on in the Czech Republic with One Small Town and a lot of exciting developments. First of all, Pavel Toman here, který je ambasadorem projektu Jedno malé město v České republice, vám určitě rád řekne o všem úžasném, co se děje s tímto projektem v České republice. What I will do in the meantime, just to let you know what we've done, what we've achieved in the last 2 years, because that has really been the most important 2 years of the One Small Town initiative. A já vám zatím řeknu, čeho jsme dosáhli za poslední 2 roky v tomto projektu, které rozhodně byly těmi nejdůležitějšími 2 roky v iniciativě Jedno malé město. So first of all, what we thought we were going to do 2 years ago has shifted dramatically and expanded and crystallized in its philosophy in ways that nobody could have imagined. A ze všeho nejdřív bych rád řekl, že to, co jsme si mysleli, že budeme dělat před 2 roky, se velmi dramaticky změnilo a vykrystalizovalo úplně novým způsobem.
The philosophy and the idea is exactly the same. Nothing has changed. The idea and the philosophy has just gotten bigger and stronger, but the implementation plans have changed quite substantially. Ta hlavní myšlenka a filozofie zůstává stejná, jenom se rozrostla a realizace těch projektů se velmi zásadním způsobem změnila. What in its philosophy and in its theory, the idea of one small town is very simple. It's to get people in small towns to unite, to cooperate, to collaborate, and start working together towards a common purpose to fix their town and fix everything that's broken in their town, and at the same time start a number of businesses that belong to the members of the community. A ta filozofie a hlavní myšlenka nebo teorie, která je v pozadí Jednoho malého města, je velmi prostá. A sice jde o to spojit a sjednotit lidi z malého města, tak aby pracovali na společném cílu a vlastně vytvářeli biznesy, které jim patří. So let me just qualify that. So it is an effort for people to cooperate and collaborate, to fix the town, fix everything that's broken, and then start as many businesses that make as much profit as possible. And those businesses are then owned by that community. A jde o to, aby lidé spolupracovali a podíleli se na napravení toho, co je v jejich komunitě nefunkční, a vytvořili co nejvíce prosperujících biznesů, které jim patří. And the implementation plan of that has evolved quite dramatically, because we didn't really know how to start it, because we thought that, well, we'll appoint an ambassador, and the ambassador will get the people together, and then they'll start working together, put their plans together, and write some business plans, and then start implementing this. But when you start to implement that, you realize that there are various things that get in the way of launching this. Naše představa, jak tento projekt realizovat, se dramaticky změnila a vyvinula se úplně novým způsobem. Protože původně jsme si mysleli, že zvolíme ambasadora v dané komunitě, který dá dohromady business plán a potom se to realizuje. Nicméně ta realizace v reálu je hodně rozdílná a může se přihodit nebo hodí se spousta věcí, které se tomu postaví do cesty. So, we've gone through various trials in various towns around the world, in Canada, in the USA, in South Africa, in Lebanon, in Brazil, and I forget other places. And we've tried to implement it in a very simplistic way and realized that it doesn't work. We have to have a very strict plan with rules and parameters, guidelines, very strong guidelines as to what should the people do, what should the ambassador do, how do you start? And that's really what we've learned over the last 2 years. A za ty poslední 2 roky jsme prošli mnoha pokusy v mnoha městech napříč Kanadou, Spojenými státy, Libanonem, Brazílií, Jižní Afrikou. A ten původní poměrně jednoduchý způsob implementace se hodně rozvinul a uvědomili jsme si, že musíme mít velmi striktní plán a velmi striktní pravidla, jaká je role ambasadora a co má dělat. What we're building here has never been done before. So there's no script, and we can't follow a script. So we literally are learning from every time we do something. We learn if it fails, we learn, okay, that didn't work. Let's try it a different way. So we've literally been learning. The last 2 years has been an incredible journey of discovery to learn of what not to do.
To, o co se tady snažíme, ještě nikdo před náma nikdy neudělal. A tak není žádná šablona, kterou bychom mohli se řídit. A tak vlastně tím procesem pokusů a omylů docházíme k tomu, co určitě nedělat a co dělat. So we realized that we have to have some sort of a central platform that helps to connect all the ambassadors, all the members, all the support team members together that have a common guideline and common rules and regulations as to how we implement the One Small Town. And that led about 2 years ago to us starting to build the One Small Town platform, which is like a private centralized IT blockchain type platform that manages and controls the entire One Small Town activity around the world. A uvědomili jsme si, že je potřeba, abychom měli určitou ústřední centrální platformu, která propojuje všechny ambasadory a členy, a kde jsou jasná pravidla a směrnice. A to jsme před 2 lety nebo během těch 2 let vytvořili. Vlastně centrální platformu One Small Town, která je soukromou centralizovanou platformou. And on this platform, everything happens on the platform. So the One Small Town members sign up, the ambassadors sign up, the project managers, the business planners, anyone wants to be involved in One Small Town starts by signing up as a member and then choosing what role they want to play in their community or in the global One Small Town community. A všichni, kdo jsou do tohoto projektu zapojeni, ať už jsou to členové, projektoví manažeři, ti, kteří vytvářejí business plán, ambasadoři, všichni vlastně začínají svoji cestu tím, že se zaregistrují na této platformě a ta vlastně spojuje všechny tyhle jednotlivé díly po celém světě. We've also, over the last 2 years, realized that the platform has become a very important connector between all the members. And that's also where the small towns and the ambassadors, where they launch their projects, where they register their businesses, and where they manage and control their businesses for their small town. A ta platforma se stala takovým spojovníkem, ať už ti členové se zapojují ve své komunitě nebo globálně a vlastně všechno, co dělají, je registrováno právě na této platformě, ať už je to spuštění biznesu nebo jakákoliv jejich aktivita. What the platform also allows to do is it allows the ambassadors and the members of that community, of a One Small Town community, to help choose the businesses, choose where people must contribute their 3 hours a week or 3 hours a day. And that all happens through your membership card. So when you sign up as a member, you get a One Small Town membership card. It works with a QR code. So when you are required to go and work for 3 hours here or 3 hours there, or fixing, working in the shoe factory or the dairy or the computer factory, or if you're fixing the roads, fixing, potholes in the roads, everything happens on the platform. And this is how nobody can cheat. Nobody can run away with any money. And it also, very importantly, serves as a very safe and secure place for investors to help to fund some of the businesses without somebody running away with the investment money. A veškerá aktivita je registrována na této platformě, že když se stanete členem, tak dostanete členskou kartu s QR kódem a vlastně ti ambasadoři a jednotliví členové si tam také mohou vybrat to odvětví, v kterém se chtějí zapojit dobrovolnickou prací v dotaci 3 hodiny týdně nebo 3 hodiny denně. A tím je tam všechno registrováno a nikdo nemůže zpronevěřit žádné peníze ani podvádět. A díky tomu se to stává velmi bezpečným místem pro investory. And it's important to note that because of the security and the privacy of this,
the transparency of what we do in the towns is open to everybody. As long as you're a member in a specific small town, you have access to all the knowledge and information of all the businesses that you are a member of. So you can check exactly how much money each business is making, how much profit the business is making. And we're now reaching that stage. We're about to reach that stage. So nobody can cheat you or run away and so forth. And also the platform is also, the platform calculates the distribution of the profits on a monthly basis to go to all the members, and also the distribution of the food and all the other products that we've created and grown for ourselves. So the platform has become a very important management tool to help manage the One Small Town initiative smoothly around the world. A tato platforma díky tomu, že je soukromá a zcela bezpečná a transparentní, tak také každému umožňuje, aby viděl, kolik je v kterém biznesu peněz, jak jsou distribuovány. Takže nikdo nemůže žádné peníze zpronevěřit. Také tady dochází k výpočtům, jak se bude rozdělovat profit, jídlo nebo jakékoliv výrobky, které vyrobíme. A stává se tím ta platforma velmi důležitým nástrojem pro hladký chod všeho, co děláme. Now, the very important thing here is that every small town starts with one person that decides, wow, I want to implement One Small Town in my community, in my town. And that person then becomes the driver. So it's not like we don't come into your town and say, you know, we're going to do this or that. It depends on the individual people in their communities, you know, and that person then can apply to become an ambassador. And that ambassador puts together a team of people that help to put together a 12-month plan for their town and their community. And in that 12-month plan are various businesses that are, you know, hopefully very profitable, and also community development projects that normally cost money, but that the municipality doesn't have money for. So this is very important. What we've learned over the last 2 years is how to launch and how to implement the One Small Town, which has taken us quite a while to realize how to go about it. A velmi důležité je to, že každé město vlastně začíná tím, že je tam jeden člověk, který se rozhodne, že tam tenhle projekt chce přivést, a ten se stává takovou hybnou silou, může se ucházet o místo ambasadora a potom vytvoří nebo dá dohromady tým, který společně vytvoří 12měsíční plán. A součástí tohoto plánu jsou jak doufejme velmi profitabilní biznesy, tak i projekty na rozvoj komunity. And really that's where we are right now. Our most successful One Small Town is in Lebanon, and they have really just created a small miracle there. They've created a One Small Town store already. They've got a community store where people come and, you know, sell their products. They've created a One Small Town art gallery that we're about to launch online. They're about to start exporting their first 3 products as the 3 first businesses from One Small Town, Ras El Matan, Lebanon. And also about to launch the first health center in the town of Ras El Matan. So they've really moved mountains and are a shining example of what people can achieve when they start to work together and cooperate and collaborate. A naše nejúspěšnější malé městečko zatím se nachází v Libanonu, v městě Ras El Matan, a ti lidé tam vytvořili doslova takový malý zázrak, protože už teď mají komunitní obchůdek, uměleckou galerii, která se bude spouštět online, a chystají se také otevřít a expandovat se 4 různými biznesy a také otevřít první
zdravotnické středisko. A takže skutečně ukazují sílu toho, když se lidé spojí a spolupracují. You know, the town of Ras El Mutton has about 1,000 members from the community that have signed up as members. It's a town of about 8,000 people. And out of those 8,000 people, they have about 1,000 members that have signed up. They're about to start exporting water, bottled water. That's deep earth water. So it's highly energized water and healthy water. They're about to start exporting honey and pine nuts to the UK and the EU, the European Union, and also to the Gulf area in the Middle East and the whole Gulf area. So just those businesses alone are, it looks like they're going to be making, you know, anything from $500,000 to many more millions of dollars per month from the export of those businesses, from those products. And that's just the first 3 products. So this is a huge, huge success story. To městečko v Libanonu, Ras El Mutton, má zhruba 8 000 obyvatel a 1 000 z nich se zapojilo do projektu Jedno Malé Město a už teď vlastně se chystají vyvážet velmi kvalitní podzemní vodu, med a piniové oříšky a například už teď mají domluveno, že vstoupí na evropský trh. A vlastně mají našlápnuto, že budou vydělávat $500,000 až $1 milion měsíčně. Je velmi úspěšné projekty. And then obviously the health center that we are busy launching right now is the big business in that community. And that business shows, according to the business plan, and I must stress that it's a very, very detailed business plan. You can see it online. You can go to onesmalltown.org and look at the brochure. It is a beautiful brochure for the health center. And so we're raising $5 million for that health center. And it should open its doors in July or August this year. But that health center, based on the business plan, which we believe is very conservative, will generate anything between $7 and $8 million profit per annum. To zdravotnické středisko, na kterém teď velmi plně pracujeme, protože se brzo otevře, má velmi propracovaný business plán a snažíme se teď dát dohromady $5 milionů a mělo by se otevřít v červenci nebo v srpnu tohoto roku a vlastně ten odhad, který podle mě je velmi konzervativní, je, že obrat bude 7 až 8 milionů ročně. Now, for those that don't know One Small Town, every time our members contribute 3 hours towards their communities, which is the fundamental principle, that every member that signs up must contribute a minimum of 3 hours per week to be an active member, which means you need to contribute 3 hours a week so that you get the benefits from all the profits and the businesses and the food that we grow and so forth. If you don't contribute 3 hours a week, you don't get the benefits that are distributed to the members. This is very important. A jeden základní a velmi důležitý pilíř je, že každý aktivní člen věnuje minimálně 3 hodiny týdně svého času na nějaký z těch komunitních projektů a tím pádem má přístup k benefitům z biznisu, z jídla, z čehokoliv a dalšího, co vyprodukujeme. Ale k tomu, aby byl aktivním členem a měl přístup k těmto výhodám, tak je tam právě ten minimální požadavek na 3 hodiny týdně. So to manage that 3 hours a week, we created what we call the Infinity Token, which is a non-fungible token for those that understand cryptocurrency. It is a private membership token, and it is what we call the most powerful asset-backed community token in existence in the world today, because our members have to contribute 3 hours for that token to be created. So every time one of our members contributes 3 hours a week, they have in essence created an infinity token, which then gets deposited into their membership digital wallet and in their One Small Town account.
A právě z tohoto důvodu, aby ten systém byl transparentní, aby se nějakým způsobem velice jasně zaznamenávalo, že ten člověk odpracoval ty svoje 3 hodiny týdně, tak jsme vytvořili jakousi alternativu kryptoměny, kterou jsme nazvali Infinity Token. A je to soukromá, velmi bezpečná měna, která je vlastně takové kryté aktivum. A kdykoliv člověk odpracuje svoje 3 hodiny týdně, tak mu v jeho digitální peněžence přistane jeden Infinity Token. Now, those infinity tokens, people can work 3 hours a day or 3 hours a week, whatever they want, based on the town. So, in each town, the members and the ambassador, they start the businesses, they start their community projects. And every business and every community project requires our people and our members to go and work and help and fix things and grow things and build things. So every time they contribute 3 hours, they get the Infinity Token. So any member can earn 30 tokens per month if they contribute 3 hours a day, or 4 tokens a month if they contribute 3 hours a week. Jak jsem již zmínil, ta minimální dotace je 3 hodiny týdně, ale pokud někdo chce, tak může klidně se zapojit 3 hodinami denně a potom si nevydělá 12 tokenů měsíčně, ale samozřejmě se to násobí a může se zapojit do projektů, protože pořád v té komunitě, podle toho, jaká komunita to je, a je co opravovat, pěstovat nebo vyrábět. So those tokens are then going to become very important as a means of exchange. So imagine if the banks should close, if the financial system worldwide should collapse and the banks close their doors, we continue working as normal. Nothing will affect the One Small Town communities and our Infinity tokens. Once you have your token in your digital wallet, you can send them free of charge to anybody. You can share them, you can exchange them, you can trade them for anything between One Small Town members. So we can continue working and operating. If the banks close their doors tomorrow, we can carry on working. We've already created an alternative exchange mechanism for the world. People just need to sign up as members and start using and collecting the Infinity tokens. A v případě, že by se rozpadl finanční systém a zavřely by se banky, tak vlastně už teď my jsme vytvořili prostředek směny, který je velmi důležitý, protože když máte ve své digitální peněžence Infinity tokeny, tak je můžete v rámci komunity Jednoho malého města vyměňovat za něco, pořídit si za ně, co potřebujete, i kdyby banky už neexistovaly. Takže už teď vlastně jsme vytvořili alternativní prostředek směny. Now, one of the latest developments in the One Small Town initiative is the introduction of the One Small Town trading store, which will be like a normal big supermarket store with everything and anything that we can sell and that we grow or produce or manufacture will be available in that store. But there are various mechanisms and ways that we plan to fill the shelves in that store with various products, not necessarily only our own products, but various other products as well. Now, those stores, the One Small Town trading store, will be open to all members, all One Small Town members, to come and get stuff with Infinity tokens, not with cash, not with fiat money, with Infinity tokens only. So this is going to become a very powerful place for our members to come and get stuff. If you're down and out, if you have nothing, but you're a One Small Town member and the only thing you have are Infinity tokens in your wallet, you know that you can go and get food or a bicycle or a lawnmower or a car. Doesn't matter. As long as you got tokens in your digital wallet, you can go and get the stuff from the One Small Town store. And that's quite a new development that we're just working on launching. And we're very, very excited about that because that's going to be a game changer for members of One Small Town around the world. A velmi důležitým místem, které právě teď vyvíjíme a máme z něj velkou radost, bude takový směnný obchůdek, který bude něco jako běžný supermarket,
Bude tam v regálech nejenom věci, které my vypěstujeme a vyrobíme, ale i běžné věci denní potřeby. A toto bude vlastně velmi důležité místo, protože pokud jste členem komunity One Small Town, tak i kdybyste o všechno přišli a jediné, co vám zbylo, tak byly infinity tokeny, protože jste členem komunity Jedno Malé Město, tak můžete do toho obchůdku přijít a pořídit si cokoliv, co potřebujete. Jídlo, kolo, auto, cokoliv. It is also the One Small Town trading store is also a place where people can come and sell their stuff, like a home industry, people that make jams or clothes or baskets or anything, farmers that produce food. They can bring it to the One Small Town store and put it in there and get paid in infinity tokens or in cash, depends on what the situation is. And therefore, this way we can also use it as a place where people come and exchange stuff for tokens. Because if you have an old lawnmower and you're not using it, or a bicycle or an old car, you can bring it to the One Small Town store, and there's a way in which we'll exchange it for infinity tokens, and then somebody else can come and get that thing that you want. It's like an old clothing store. The people come and sell their old clothes. But now this is going to be a One Small Town store that everything is available in. So this is truly going to be a game changer and a very exciting development in the One Small Town community. Bude to skutečně revoluční místo nebo revoluční technologie, protože tady v tom směrném obchůdku, tak jako ve starém obchodu nebo v obchodě se starým oblečením, tak tady lidé, co něco vyrábějí doma, farmáři, to, co vypěstují, nebo lidé, když doma udělají svůj domácí džem, nebo třeba máte staré kolo, auto, které nepotřebujete, tak to můžete do tohohle obchůdku přinést a buď to vyměnit za infinity tokeny, anebo za hotovost podle toho, jaká bude situace. So I'm going to change the word obchůdku because it sounds like a little place. So I need to stress that the One Small Town trading store is a very big warehouse, like a Walmart. Think of it like a Walmart because it's going to have everything in it. In fact, that's also going to be the place where we as One Small Town buy bulk stuff from farmers, buy bulk stuff from producers and food manufacturers and producers, where we can then package it ourselves as a community and package it into smaller packets, put our One Small Town logo on it and start to distribute that to other stores and other supermarkets and export it. So think of it as a warehouse that is a depository of raw materials that gets either sold to our members or exchanged for tokens or packaged and resold around the world. So it's a very dynamic place, the One Small Town store. Pro upřesnění není to, nebo nebude to malý obchůdek, ale opravdu obrovský prostor, jako velikánské skladiště, překladiště a materiálu a budeme kupovat od farmářů celé bedny velkého množství plodin, které tam potom v rámci té komunity můžeme sami zabalit do menších balení. Opravdu si to představte jako nějaký obrovský obchod, nevím, co je český ekvivalent Walmartu, možná IKEA, něco takového. A bude to velmi dynamické a opravdu obrovské místo. And so I hope that gives you an idea of where this is going. But the most important thing that we have now launched is over and above the infinity token, which is our standard One Small Town community token. It's our main means of exchange. Over and above that, we have now also launched our very first, what we call investor token. A ještě bych chtěl zmínit, že kromě infinity tokenů, které jsou naší vlastní měnou a hlavním prostředkem směny, tak jsme také spustili něco, čemu říkáme investorské tokeny. And that is now connected to this new health center that we're launching in Lebanon. So this is an example how we take a small town, take a business plan that's been written and created for that small town.
once that business plan has been written out and we have a very good business plan that shows good profits, then we create an investment opportunity for that business, and we create a token that is connected to that business. We then launch that token to the One Small Town members for the amount of money that we need to raise for that specific business. In this case, it's the health center, but it could be a brewery, it could be a farm, it could be a computer factory, it could be a shoe factory, a dairy, anything. As long as we have a good business plan that shows good profits, we then create an investor token that is connected to that business, and we launch that token to the global market. And this is how we as One Small Town members around the world help to crowdfund our own businesses in small towns around the world by selling what we call the investor tokens that represents that specific business. And then the token holders that hold that token, that buy that token, will receive annual distribution of 30% of the profits from that specific business that gets then distributed to the token holders that bought that specific token. So we've now created a very unique new funding mechanism by which One Small Town members and supporters and enthusiasts can help crowdfund and fund our own businesses in small towns right across the world. A investorské tokeny vlastně jsou takovým unikátním mechanismem, který jsme vytvořili pro crowdfundingové kampaně, vlastně takovému jako skupinovému financování projektů a vlastně i způsob, jak ten nějaký lokální projekt, v tomto případě zdravotnické centrum v Libanonu, má příležitost vstoupit na globální trh a přilákat vlastně investory odkudkoliv. A základem je dobrý business plán a je jedno, jestli je to zdravotnické středisko, pivovar, mlékárna nebo továrna na boty, prostě jakýkoliv projekt a to množství peněz, které potřebujeme na jeho spuštění, tak je převedeno na ty investorské tokeny a ty potom vlastně jsou otevřeny ke koupi komukoli na světě a vlastně když ten projekt už potom běží, tak ti akcionáři se jim rozděluje 30% profitu. So if you want to see an example of this, which is now it's already working now, and the Ras El Matn Health Center token has been launched, and it's available, and we're now actively marketing and promoting the token to enthusiasts and people who want to help invest into One Small Town, to help One Small Town become a success worldwide. This is the time to step up. This is now the time to get involved and help launch the first One Small Town Health Center, to make it a success, so that all the future businesses follow the same route and the same process. And we then, people all over the world will have confidence in saying, wow, there's a new One Small Town investor token available. I want to go get that because we know that it's going to be a success because of the way that it's been structured and the way that it's offered to the members of One Small Town around the world. So go to onesmalltown.org, click on investment opportunities, and you'll see the health center token. You can see the brochure for the beautiful health center, and you can read all about it, and then go and buy the investor tokens, because there are only 1 million investor tokens available. And this is very important, the way that it's structured. There will never be more than 1 million health center tokens available. That's it. So once those 1 million health center tokens are gone, you can never, ever buy any more of those. A jestli chcete vidět funkční příklad a zapojit se do něj, tak teď je ta příležitost, protože teď jsou k mání investorské tokeny pro zdravotnické středisko v Ras El Matnu. Můžete jít na naše webové stránky onesmalltown.org a podívat se na způsob, jak se můžete zapojit a můžete tam přímo si koupit investorské tokeny pro tady to zdravotnické středisko, spolufinancovat ho
A je to opravdu jedinečná příležitost, protože je to limitovaná edice a je pouze 1 milion těchto investorských tokenů a už nikdy žádné další v tomto projektu nebudou. A tímto vlastně můžete i dát vědět lidem, které tohle zajímá, že toto je skutečně funkční projekt a všechny budoucí projekty se budou řídit stejnou šablonou. And I think that's pretty much it, explaining what we've done over the last 2 years, how much we've learned. Most important thing we've learned is what not to do. Now we have a plan of action, how to appoint the ambassadors, what kind of person the ambassador has to be, how the ambassador put together their 12-month plan, and then how we take that plan and we implement it by launching some investor tokens against it, while the people of that community start to work together to uplifting their towns, start earning infinity tokens. And so we now have a much clearer indication and a plan of action, how to launch one small town, where even 6 months ago, we were still learning and fine-tuning this process. Tohle je v kostce to, kam jsme se za 2 roky posunuli a hlavně, co jsme se naučili a co všechno jsme se naučili o tom, co nedělat. Ještě před 6 měsíci jsme neměli úplně jasnou představu, jak se to vyvine a teď jsme vypracovali opravdu velmi detailní plán, jak jmenovat ambasadora a jaký typ člověka je potřeba, aby to byl, jak potom on dá dohromady 12měsíční plán, jak vytvořit investorské tokeny a jak tohle všechno realizovat. So I would like to say, maybe hand over to you and to Pavel in the Czech Republic, our Czech ambassador. He will update you as to some of the exciting developments in the Czech Republic. I know that they've been very busy. There's a lot of very exciting things brewing that are about to happen. It just needs to be put into place, into the structure. And it's the platform and the structure that makes it safe, that makes it unhackable, that makes it safe for members and safe for investors, and connects every One Small Town member around the world to each other and makes each One Small Town member an equal member. No one is more valuable than anybody else because we are all members that contribute our time and energy. Our time is what makes this thing work. A teď bych předal slovo vám v České republice a českému ambasadorovi Pavlovi Tomanovi, aby vám pověděl o tom, co se teď vaří a je to hodně a jsou to velmi vzrušující věci na projektu, nebo přípravném projektu pro Jedno malé město Česká republika a jak je důležité vlastně role té platformy a struktury, jak je důležité, aby to všechno vlastně bylo napasováno na tu strukturu, aby to fungovalo stejným způsobem, který propojuje všechny členy One Small Town po celém světě a tím je každý člen rovnocenný, protože tím, co do toho projektu vkládáme, je náš čas a naše energie. You're muted. Thank you, Michael. Díky, Michaele. Já bych se teda představil, jmenuji se Pavel Toman. Já se nacházím v Praze. Vlastně zatím jsem prozatímní národní ambasador pro Českou republiku a moje pozice je zprostředkovávání kontaktu právě s mezinárodní kanceláří a přímo s Michaelem v Africe. I would like to introduce myself. My name is Pavel Toman. I'm based in Prague in Czech Republic, and at the time being, I'm ambassador for the Czech Republic, and my role is to negotiate or create connections with international businesses. Is that correct? International team. It's international from people team in Africa and Lebanon and stuff like that. Okay. V naší struktuře je potřeba, aby národní kancelář zprostředkovávala kontakt s tím
vnějškem, s tou mezinárodním prostředím, a lokální kanceláře, které pak budou vznikat po České republice, jako v Praze, v Ostravě, v Plzni, ty budou řešit ty konkrétní lokální projekty. As in the structure, there is a national office that communicates with the global team, and then there will be local offices in different towns that will be dealing with the local stuff. Yeah. Yep. Já tady mám otázky. Možná, protože já to tady řeknu, že ty si tady už reagoval v chatu na některé otázky, které můžeme vlastně jakoby do toho zapojit. Co říkáš? Jestli jsi pro? Jo. There are already some upcoming questions, and Pavel has been answering them in the chat, but let's bring them into the conversation. Jo, protože tady se ptají, a to vlastně byla jedna z mých otázek, jestli se do tohohle projektu díky téhle platformě, o které Michael mluvil, může zapojit opravdu kdokoliv, a i když tady třeba, já řeknu, vymyslím si, já budu ne z Prahy, ale z Brna, Pavel je z Prahy a můžeme vlastně spolu nějak jako už spolupracovat na nějaké jako vytváření virtuální komunity, která vlastně může vytvářet jako to jakoby virtuální jedno malé město, třeba i právě s tím zahraničním světem? The question is if the platform that's already in place is a way how we can connect. Let's say Pavel is based in Prague, I'm based in Brno. Is it possible to start creating virtual community one small town and possibly on global level? If I can answer that, Pavel. So right now, we're not really interested in virtual communities. We need to show practical action on the ground. We need to show people working together in small towns and small communities, working together, contributing their time, their energy, coming up with business ideas, coming up with plans for uplifting their community, whether it's creating a food kitchen, helping the orphans or the old age home, fixing the roads, fixing the parks and the sports fields, the stuff that the municipalities are neglecting and the towns are falling apart. So we need to start doing that for ourselves in our communities. At the same time, writing business plans and starting businesses that we own as the community. Not businesses that are owned by foreign companies or foreign countries or billionaires. Businesses that we come up with ideas and we launch those businesses. So that's what we're looking for. So virtual communities will come later. And we have a very exciting plan for One Small Town members around the world to, at a later stage, to be able to contribute their skills and talents on a virtual level in things that can be done virtually. But right now, we need to start showing physical examples of real success stories like we have in Lebanon, with people working together, growing food, bottling water, harvesting pine nuts and honey, growing medicinal plants and herbs that are going to be harvested and starting to be exported, and all kinds of other businesses and projects. That's what we need to start showing on the ground. The virtual stuff will come later. Právě teď, v současnosti úplně nejsme zaměřeni na vytváření virtuálních komunit, to přijde později. Teď opravdu chceme lidi propojovat fyzicky a ukazovat fyzické příklady úspěchu, jako je ten v Libanonu, a opravdu dávat dohromady business plány toho, co je potřeba v komunitách, to, co prostě ta veřejná samospráva nebo vláda zanedbává, opravdu se toho chopit, a ať už je to opravování silnic, nebo hřišť pro děti, nebo vytváření kuchyně pro hladové sirotky, prostě všechno to, co nefunguje a co je potřeba k tomu, aby dané komunity zkvétaly, tak to dělat a dělat to na místě, propojovat lidi, kteří jsou tam. A ty virtuální komunity, máme úžasné plány v budoucnu, jak propojovat talenty různých lidí, kteří můžou nějakým způsobem se podílet v globálním měřítku, ale teď opravdu je to zaměření na jednotlivé komunity na místě. Super. Tadyhle je rovna otázka, která vlastně na to navazuje. Zkusím ji zobrazit.
A Veronika se nás ptá, jak by to bylo, když by v mém městě nebo vesnici nic takového nebylo a jak se to řeší v rámci vzdálenosti. Myslím tu komunitu. Může klidně na to asi reagovat Pavel, protože to je v rámci českého prostoru. Yeah, if I may, I'm going to have to leave you guys, unfortunately, but I'm sure that Pavel will be able to answer all your questions because he's really in touch with us and with me and with the international management team. And he's doing a fantastic job with some of the other local ambassadors in the Czech Republic. So he'll really be able to guide you. And like I said earlier, if you live in a small town, first of all, anyone, anywhere in the world can become a member of one small town. That's very important. You can go online right now and sign up as a member. You don't have to live in an active small town. But if you live in a small town and you want to implement this, then you can do that. You can be the person that says, I want to implement one small town in my community, and then go through the process, which is outlined very clearly on our website. In the situation in the Czech Republic, Pavel will help to guide you as to what you should do. You can contact him. You can talk to him directly. He's a really lovely guy, and he'll guide you through what you should do to start one small town in your community in the Czech Republic. That's why he's there, to help people in the Czech Republic to launch one small town and do it properly. Do it the way that we've learned from 20 years, 2 decades of learning. That's how long this has taken to get to this point. What we've learned and all our experiences, Paul has got the leading edge of what to do and how to implement one small town. So we're all very happy that we have someone like Pavel in the Czech Republic, and I'm going to hand it over to him now because I've unfortunately got to go to another appointment. So I want to thank you all for inviting me and to be able to share this wonderful vision with the people in the Czech Republic. And because it's my country of birth, I would like to see nothing more than to see one small town succeed in that beautiful country. So all the best to all of you until we see each other next time. Já vás teď bohužel budu muset opustit, protože mám další schůzku, ale Pavel je ten nejlepší člověk, který vám zodpoví všechny možné otázky týkající se projektu Jedno malé město v České republice. Jsme v kontaktu a on opravdu má všechny informace o všech procesech. A protože Česká republika je místo, kde jsem se narodil, tak bych ze všeho nejvíc viděl tady ten projekt vzkvétat právě v České republice. A kdokoliv na světě se může stát členem projektu One Small Town, a i když v místě, kde bydlíte, ta funkční nebo aktivní komunita není, můžete se stát členem, ale pokud chcete tam, kde žijete, vytvořit komunitu Jedno malé město, tak Pavel vám může říct, jak na to. Moc děkujem. Díky za to, že jsi udělal čas a já doufám, že se konečně někdy potkáme tady u nás v České republice. Yeah, I look forward to that, and hopefully in the next 12 months or so when I travel to the Czech Republic, I will see you guys there. Tak pokud se tak stane, tak určitě piš volej. Rádi tě uvidíme osobně a popovídáme. All right, enjoy the rest of your broadcast. Díky moc. Tak jo, takže změníme trošku kompozici, ať na sebe vidíme. Pojďme pokračovat, ale já bych poprosil Marte, aby zůstala pořád s náma v té angličtině, protože já bych moc rád, aby to video opravdu sloužilo i pro ty, kteří nerozumí česky. Tak jenom ještě k tomu, co Michael říkal, tak na pozvání do České republiky říkal, že by moc rád a že doufá, že se potkáme. V příštích 12 měsících bude cestovat a pokud se to povede, tak bychom se mohli potkat právě tady u nás v České republice. Skvělý. Jenom si to mohu dodat, takovou perličku. Michael tady má sestru, která žije v Praze. Je to výborná zpěvačka, takže já myslím, že pro Michaelovu návštěvu České republiky jsou ty nejlepší podmínky. Přesně tak. So just to add, there is a great chance that Michael really might come to Czech Republic, as he has a sister who lives in Prague and who's, by the way, amazing singer.
Dobrá, Yes, Pavle, pojďme pokračovat v těch otázkách, odpovědích a vlastně tím i vysvětlit pomalu, co je vlastně k dispozici v rámci České republiky. So let's move on to the questions and let's explain what currently is available within the Czech Republic. Protože ty otázky vlastně směřovaly od českých diváků na to, jak se vlastně do toho projektu zapojit. As the questions are from Czech viewers and are regarding how to get involved in the project. Jo, a ty jsi na to reagoval, takže spíš jde o to, aby jsme to nabídli i ostatním divákům, kteří nás sledují a třeba nerozumí češtině. A jak říkal Michael, ideálně zaregistrovat se na platformě jako globální člen, může být kdokoliv. Lidé z České a Slovenské republiky tam zadají tu jejich zemi, kde bydlí, a tím se to vlastně dostane k nám, jako k našemu týmu Národní kanceláře v České republice, a my pak se s tím skontaktujeme, případně poslat e-mail, který jsem dal do chatu. So the way how to get involved is to go on onesmalltown.org website and register as a global member. Within the registration, you select the country of your residence. For Czech and Slovak people, that would be Czech and Slovak Republic. And that will connect them with the National Czech Office. Alternatively, it's possible to connect via email. Kdo by měl problém s angličtinou, protože bohužel to zatím ještě není v češtině, stránky když se předělávají, přicházeli jsme na nového providera, kvůli tomu, že stránky byly hacknuty, tak můžeme napsat rovnou e-mail mě a já se vším poradím v češtině, není problém, provedu vás tou registrací, případně odpovím na jakékoliv otázky pro lidi, kteří mají problém z nějakého důvodu se registrovat. Což můžu využít i vlastně komentáře pod tím videem. At the time being, the website is only in English. It's being rebuilt as we speak because it was hacked. And if anyone has a problem to register or has a problem with English language, then contact Pavel and he's more than happy to explain everything to you. OK, tady je dotaz ještě jeden od Veroniky a ta se ptá v případě, že by, nebo přečtu, takže by bylo jako starosta města nebo obce, který by měl plán na 12 měsíců. Pořád mě nejde úplně pochopit ta transformace peněz, jak by to bylo. Tak moc děkuji předem. So the question is what would happen if there is a mayor of a town or a village who has a 12-month plan, and Veronica is still unclear about the money transformation. How would that work? Takže pokud by byl starosta na palubě s naší myšlenkou a chtěl by jet podle modelu přispívání, což je ten model, který rozděluje ty jednotlivé zisky z těch projektů, tak jak Michael naznačil, tedy že většina zůstává v té komunitě vždycky, 30% pak jde těm investorům a 10% se pak rozdělí mezi ty národní, mezinárodní a lokální kancelář na provoz. Tak pak je to velmi jednoduché. Čím víc projektů se vytvoří a zaregistrují na platformě, jsou schváleny, tudíž jsou nějakým způsobem kontrolovány, že nedochází k žádnému zneužívání. Právě na to ta platforma je už úžasná. Tak pak veškeré zisky se rozdělí mezi členy té komunity. A máme třeba 10 projektů a vy přispíváte jenom do jednoho, baví vás koně, staráte se o stáj, tak získáváte vlastně, pak se rozdělí zisky ze všech 10 projektů pro každého člena. Nezáleží na tom, do kterého projektu přispěl. So let's say that there is a mayor who's on board with the project of One Small Town. Then the important key information is that the majority of profit, 60%, remains in the community, 30% goes to the investors, and 10% covers the expenses of running the national offices.
And for example, let's say that you participate in one project, you like horses and you take care of horses. And we have currently 10 projects. Then the profit is distributed from all of the 10 projects, not just the one that you are actively participating in. Fajn. Když jsme to mluvili na příkladu, promiň, Libanonu jenom, dokončím, tak tam těch projektů mají teďka 30. Ten plánovaný zisk pro příští rok bude několik milionů dolarů, takže ta komunita si rozdělí mezi sebe, každý ten člen dostane ten zisk z těch všech 30 projektů v řádech milionů. To znamená pro lidi v Libanonu, v malém městě, jako je Ras Al Maton, který má asi 10 000 obyvatel, je to opravdu velmi, velmi krásná částka. A když se mluvíme o té transformaci, to znamená, že v průběhu několika let a rozvoje dalších a dalších projektů těch peněz přijde už tolik, že ta komunita nebude potřebovat peníze, nebude tolik závislá a myslet na ně, protože vše bude mít zdarma v rámci svých, jakoby, toho, co vyrobí nebo vypěstují, a zároveň ještě bude dostávat každý ten měsíc ten svůj podíl. To znamená, za nějakou dobu ty lidi budou mít tolik peněz, že nebudou peníze řešit, ale budou dělat to, co je baví, na co mají talent, a je to takzvaná, Michael tomu říká labor of love, tak já nechám Marta, aby to přeložila. Tak pojďme se bavit o konkrétním projektu nebo konkrétním příkladu, kterým je již zmiňovaný Libanon. Okay, English. Sorry, confusing languages. Let's speak about a specific project currently in Lebanon, where they have 30 projects as we speak. And it's estimated that the profit from those 30 projects will be in realms of millions of dollars per annum. So very soon the people will be receiving the profit or shares from all those 30 projects in that one little town where there are 10,000 citizens. So they'll be receiving lots of money, and they won't even need money very soon because within the community they will have everything for free, accommodation, food that is grown there, everything that the community makes. So they won't really be interested in money. They'll be really doing what they have talent, passion for, and as Michael says, there will be labor of love. Neboli taková jako pracovní síla hnaná pohonem lásky. Yes. Lucy, Jane se nás ptá, možná už to zaznělo, ale pojďme to ještě jednou říct a vyjasnit. Lucy se ptá, s kým mohu komunikovat, když se chci zapojit. Anglicky neumím, rekonstruuji prostory pro zmíněná setkávání a jiné účely a snažím se působit na lidi ve vsi. Projekt se mi velmi líbí, ať ho znám jen z knih. So the question is who to communicate with if somebody wants to participate. The viewer Lucy says she doesn't speak English and she's refurbishing space for community gatherings and other purposes. And she's really impressed with the project, with this project that she knows only from a book. So the person is here, Pavel, ambassador for Czech Republic. Přesně tak. Kontaktujte mě na tom e-mailu, který jsem dal do chatu, nebo který jsme zmiňovali, znamená cesko@onesmalltown.org a už se společně domluvíme. Jak jsem říkal, koordinátory jsou aktuálně v Plzni, v Praze, teď se nám rýsuje nový koordinátor v Liberci a jednoho člověka máme také v Karviné. Takže v celé České republice si myslím, že velmi brzo vzniknou další malé buňky a zárodky lokálních One Small Town a ve chvíli, kdy se nám podaří zařídit veškerou tu administrativu, která je potřeba, tak budeme moci opravdu efektivně užívat jak platformu, tak i další výdobytky, které nabízí One Small Town International. So if you want to get in touch and get involved in the project in the Czech Republic, contact Pavel. And already there are many projects running.
many coordinators, yes, in Karviná, Liberec, in Pilsen, and very soon there will be other little organisms of this exciting organism. Zapomněl jsem ještě Mikulov, velmi brzy taktéž. Okay, another small town where there is a coordinator is Mikulov in Moravia. Je potřeba si uvědomit, že všechny projekty, které budou mít zaneseny business plány na té platformě, budou zdarma šířeny mezi všechny ostatní. Takže jak například Centra zdraví v Libanonu, budeme velmi brzo mít kompletní business plán připraven pro překlad do češtiny a budeme moct tady v Čechách oslovit investory pro to, aby jsme mohli postavit podobné opravdu špičkové zařízení pro léčení lidí v České republice. Stejně tak další projekty, jeden z významných je právě ta Art Gallery, kterou bychom taky rádi samozřejmě spustili v České republice. Tam ta obrovská výhoda je v tom, že všichni umělci, kteří přispějí do Art Gallery, budou pak získávat tantiemy ze svých prodaných děl, z kterých uděláme vlastně digitální umění, takzvané NFT. Pardon. So what is important is that all the business plans that are going to be registered in the One Small Town platform are going to be shared internationally. So like the example of Health Center and Art Gallery in Lebanon, we would like to also reproduce this in the Czech Republic. And through this platform, we can reach to potential investors, and the artists that will be displayed in the art gallery then will have a digital display on the website, and we would like to create something where they will be getting percentage from viewings, a system called NFT. Máme tady... Promiň, ještě to dokončím. A zároveň další významný projekt, který plánujeme v rámci One Small Town, je takzvaná banka semen, kdy se teďka v Jižní Africe vlastně testuje technologie, která ovlivňuje semena, kde se v podstatě modifikuje, ale ne geneticky, ale modifikuje pomocí zvuku a frekvence. A ty dosahují toho nejvyššího potenciálu, který je možný. A tato semena budeme ve svým prostě distribuovat pro české zemědělce i v rámci celého světa. A biznis v semenářství v tuto chvíli je opravdu bilionový, takže opět je to velmi zajímavý biznis, velmi výnosný, má to velký potenciál a zabezpečí to tu potravinovou soběstačnost, kde ty semena nebudou geneticky modifikována, ale budou modifikována k tomu, aby byly zdravá, aby nepotřebovaly tolik pesticidů. To znamená, děláme vše proto, abychom ty naše projekty směřovaly pro záchranu planety. Another exciting project I would like to mention is Plant Seed Bank. At the moment, there is a project of testing, modifying seeds in South Africa, but those seeds are not modified genetically, but they are modified by sound and frequency. So they are the most potent. And this project would enable us to have food sustainability, to eat much higher quality food and really do as much as we can to save the planet. Super. Máme tady... Posledně si můžu věc zmínit, promiň. A ten další projekt, který bychom taky rádi velmi rychle rozjeli, je projekt vzdělávání. Vytváříme, nebo už je vytvořeno úplně nové kurikulum a teď prochází peer review recenzí v časopise a ve chvíli, kdy bude připraveno, tak budeme mít možnost opět získat tento materiál a použít tady v České republice a otevřít tu školku, základní školu a dokonce i univerzitu. And another really exciting project I would like to mention is on the grounds of education. We have created a curriculum that's at the moment being peer-reviewed, and once that's completed, then we would like to open kindergarten, primary school, and even university.
To je hodně zajímavé. A když mluvíš o vzdělávání, já třeba mám osobní zkušenost nebo prostřednictvím své dcery se školama Montessori, které jsou, řekněme, hodně otevřený. A cítím, že jak je to moc důležitý, když je respektována vlastně jako osobnost toho dítěte, který si hledá vlastně nějaké svoje hodnoty. A můžeš jenom aspoň nastínit, jakým směrem vlastně tohle školství v rámci One Small Town jako se chce ubírat? As you mentioned education, I have first-hand experience from my daughter who attends a Montessori school, and I can see how super important it is when the personality of a child and his or her unique talents are respected. So can you just briefly describe which direction or how the educational system within One Small Town looks like? Můžu samozřejmě zmínit, bude to přesně to, co říkáš, bude to taková kombinace Montessori, Waldorf, internátní škol. Ve své podstatě i pro nás je samozřejmě priorita vzdělání. A my nechceme, aby se děti memorovaly anebo biflovaly nějaké poučky, ale aby opravdu hledali tu cestu, tu vlastní cestu. To znamená, nechceme děti indoktrinovat nějakými světonázory, ale chceme, aby si to ty děti našly sami. Před tímto způsobem. Chceme vychovávat k spolupráci, což je to nejdůležitější, aby se děti naučili spolupracovat, aby se dokázali dát tu solidaritu a hlavně, aby byli vychováváni k míru. To je to, co vlastně Madame Montessori před více jak 150 lety téměř už dneska chtěla udělat taktéž. So the school or the educational system is going to be a combination of Montessori approach, Waldorf school approach, boarding school, as we want children to be supported to find their own way, their own direction in life. We don't want them to be indoctrinated or to memorize facts. We want to bring them up with the values of cooperation, solidarity, and peace, as Madame Montessori herself wanted 150 years ago. A jako příklad vám udám, pokud v tom malém městečku bude 10 projektů zaměřených na zemědělství a 10 projektů zaměřených na řemesla, tak to dítě bude moct v rámci těchto projektů si projet 20 mistrů svého oboru a najít si to, co je jeho vášeň, pro co ono má talent, a to bude prohlubovat. A takovýmhle způsobem fungovat i ta škola. Že ty děti budou hledat to, co jim jde, to, co je baví, a na tom poli se budou vlastně zdokonalovat dál. Něco jako byl princip Štětínovy rodové školy, a my samozřejmě i tady spolupracujeme v Čechách s projektem rodové školy, který je v Rudolfově v Českých Budějovicích. Just to give you an example, for instance, if there is or there are 10 projects in One Small Town that are focused on agriculture and 10 in different trades, the child attending One Small Town school can explore those 20 different places and observe 20 different masters of their trade and really choose what they're attracted to. Já se omlouvám, já neslyším. Já taky ne. Pardon, já zapomněl vypnout tlačítko zvuku. All of us here in the United States are cheering for the great team in the Czech Republic. Takže všichni ze Spojených států cheering zdraví, fandí úžasnému týmu tady v České republice. Já nevím, jestli, Pavle, máš nějaké propojení jakože s americkým týmem, jestli to tam nějak funguje, tak jestli můžeme zmínit.
Americe je několik států, kde fungují lokální One Small Towns. Jeden je v Montaně, v Kalifornii, v San Francisku, určitě taky další, a i na dalších místech. Mají tam vlastně taky národního ambasadora i lokální ambasadory. Oni tam teďka v tom jednom projektu se budou zaměřovat na výrobky z konopí. A co je velmi zajímavé, v San Francisku vlastně máme ženu, která se stará o bezdomovce na ulici. Rozhodla se, že jim představí jakoby ten model One Small Town. Získala od města možnost za $1 si pronajmout prostory, kde tito bezdomovci budou moci rozjet některé produkty a malé biznesy, udělat tu komunitní kuchyň. Takže těm bezdomovcům nejenom, že se dá nějaký smysl života zpátky, ale i možnost získat docela zajímavý opět profity z těch jednotlivých biznesů. Takže je tam asi 3000 bezdomovců v té Kalifornii, kteří se zapojili do projektu One Small Town a jakmile budeme mít výsledky, budeme to velmi rádi nejenom zviditelňovat, ale i duplikovat v jiných zemích. Je to skvělý projekt pro ně. There is a connection with American team, as in America, there are certain states where they have one small towns, for instance, in Montana, California, or in San Francisco. They are both national and local ambassadors. And one project that they will be launching is products from hemp. And for instance, in San Francisco, there is one woman who works with homeless people. There are about 3,000 homeless people that have signed up for this project, that she has good funding from the local government, and she has gained rental of a local space for $1, and those homeless people can participate and, for instance, run a community kitchen and rebuild their life. So once we have information about how this project evolves, so we'll be happy to share that here in Czech Republic. Wow. Já bych se chtěl zeptat, protože já slyším, že v Libanonu 10 000 lidí, tady mluvíš o 3 000 bezdomovcích. Opravdu je v tom zapojený už tolik lidí? Máš vlastně i ty nějakou tuhle osobní zkušenost, že víš, že tam jako opravdu reálně ty lidi pro ten projekt fungujou? We now speak about thousands of people participating in Lebanon. Now 3,000 homeless people in San Francisco. Do you directly have first-hand experience of these mounds of people participating? Tak, pardon. Tam v tom Lebanonu to je 10 000 městečko, ale v tom samotném projektu těch členů je třeba 1000 plus v Libanonu, co týká Libanonu. Ale na stránkách té platformy je taková krásná mapa, kde jsou vidět počty jednotlivých zaregistrovaných členů v rámci One Small Town. Takže třeba ty 3000 členů v té Americe nejsou všichni na platformě ještě v tuto chvíli. Je to prostě komplikovaný, ten projekt je relativně v začátku, ale těch 3000 těch bezdomovců projevilo ten zájem. A když se podíváš, tak třeba v Kanadě 200 členů zaregistrováno, v Americe 660. V té Jižní Americe je to asi 2000 členů. Když se tady najdu na Libanon, tak vidím, že v Libanonu je to A kolik z nich jako můžeme říct, že jsou jako aktivní, jo? Protože to je vlastně tady... Tohle jsou aktivní členové, kteří už jakoby nějakým způsobem něco dělají. Něco pro to dělají. Okay. Marty. There is amazing visual tool on the platform, on the website, where there is a map where you can see how many people have signed up on the platform. For instance, there are 600 people in the US, 2,000 people in South America. And just to clarify, in Lebanon itself, the little town where there is One Small Town project has 10,000 citizens, but around 1,000 people are participating in the One Small Town project.
A když se teďka dívám jako aktuálně, kolik teda těch členů máme na platformě, tak je to přes 4,5 tisíce. So as I'm looking at the platform now, how many people are registered members? There are over 4,000. Celosvětově. Celosvětově. V České republice je to 25 lidí v tuhle chvíli. Přesně to číslo je 4866. So to be exact, the number globally is 4,866. And in the Czech Republic, as we speak, there are 25 registered members. Tady proto jsem se na to ptal, tady totiž Helena napsala, zní to hezky, ale cítím čertovinu. Já bych do toho nešla, zdravím. A já vím, že jsi na to odpověděla, ale pojďme to říct i pro zahraniční diváky. It sounds good, but for me it's a bit woohoo. I wouldn't get into it. Michael vždycky říká, že máme dvě možnosti. Půjdeme cestou nového světového řádu, anebo půjdeme cestou One Small Town. Takže já chápu, že pro některé lidi to může být myšlenka radikální, revoluční nebo utopistická. Ono tam začátku opravdu utopistická vize byla, ale Michael na ní pracuje víc než 18 let. A jak vidíme, v Libanonu se to opravdu chytili velmi kvalitní lidé, a stejně tak i v Africe, tam jedno městečko je na tom velmi dobře, jmenuje se Paris a místní ambasador Harko Ferreira, jako opravdu klobouk dolů, ten dokázal za 6 měsíců neskutečné divy. A opět my použijeme ten příklad městečka Paris a tento balíček, který oni vytvořili, budeme kopírovat do všech One Small Town po celém světě. To je to, co říkal ten Michael, že vytváříme ten systém tak, jak ho nikdo před námi ještě nedělal. Proto to může znít opravdu fantasticky, nebo pro někoho bláznivě, ale pojďme to zkusit, protože hojnost a prosperita a mír a harmonie, to jsou věci, které věřím tomu, že si přeje každý z nás. Michael always says that we can either follow the world's order or we can create our own. So why not to try it? The thing is that we are doing something that has never been done before. But Michael has been working on this over 18 years. And yes, it may sound a bit like fairy tale, utopia, or crazy idea. But the theory has been evolved and developed so much that the one small towns around the world that are already running are showing how successful it can be. And for instance, the town Paris in South Africa, there have been just within 6 months really done wonders. And the implementation and the functional system that been successful there will be implemented and copied all around the world. So again, we can either follow what's already here and what's not working, or do something and try to really live by the values of togetherness, abundance and prosperity. A já ještě dodám, další městečko vzniká ve Švédsku, jsou taky vlastně velmi daleko. V Anglii, tam se připraví možná 2 města najednou. Máme ambasadora v Chorvatsku, teď se hledá nový ambasador pro Německo, takže i na našem vlastně evropském kontinentu je to hnutí poměrně aktivní, ale je to vše o lidech. Just to add, there are very active movements in Europe. Currently in Sweden, there are 2 towns in a process of preparation in England, another in Croatia, Germany. But of course, it's all about people. Super. Je tady jedna otázka, která se týká toho, jak ty říkáš, že to o lidech. Ilona se ptá, jak je to vyřešené se stárnoucími lidmi. Prostě až zestárneme v této komunitě. Asi by se to dalo přirovnat k otázce, jak je třeba řešený něco jako důchod. Jo, lidi, kteří už nejsou na tom tak fyzicky dobře, aby mohli pracovat. Jak se ta komunita vlastně o ně stará?
So there is a question about aging people, how that's handled in one small town community. Let's say when people don't have the physical stamina anymore to work and participate, how the community looks after them. Můžeme říct, že se snažíme pro každého člena komunity najít nějakou možnost, jak přispět. A pokud to nebude fyzická práce, může to být třeba zaškolování. Každý člověk, který bude zaškolovat pro ty jednotlivé projekty, obdrží taktéž za ty 3 hodiny jeden infinity token, kde všichni školitelé, všichni ty mistři svého řemesla. Tudíž věřím tomu, že lidé, kteří mají zkušenost životní a už jsou staří, tak ještě pořád můžou předávat ty zkušenosti, jak fyzicky, tak samozřejmě i online. Mohou se starat o nějaké ty děti ve školce, něco jim předvést, povídat si s nimi. Chceme je zakomponovat té komunity, aby každý se cítil oceněn za to, co umí, co dokázal, a zároveň lidé, kteří už opravdu nebudou moci, tak o ně bude postaráno v rámci těch jednotlivých příspěvků, bude vyčleněna jedna část, která bude právě pro členy komunity, kteří přispívali, ale už nemohou dál. Takže nikoho nebudeme vylučovat, nikdo nezůstane bez prostředků. A zároveň všichni budou moct jít do toho One Small Town Store, obchůdku, a získat tu svoji měsíční dávku toho jídla a těch výrobků zdarma. So what we are trying to do is to really include everyone. And I believe that old people that may not be able to do hard physical labor still have intellectual wisdom that they can share. And they can, for instance, train new members, or they can be going to kindergarten and either look after children or spend time with them, tell stories. And they have lots of life experiences and also skills that they can pass on. So they are often really masters of their arts. And we want everyone to feel valued and appreciated. And even if someone was contributing for some time and then cannot contribute anymore, they still will be taken care of and still will be able to go to the community store and get food or whatever they need. Super. Pojďme ještě jednu otázku k tomu financování a vlastně k tomu modelu těch tokenů, aby to bylo třeba pochopitelné pro někoho, kdo zvažuje investice do bitcoinu nebo snaží se pochopit, jestli by třeba se vyplatilo, přemýšlel o tom, jestli by se vyplatilo investovat ty klasické peníze, převést se vlastně na ty tokeny, jestli to řekám správně, a vlastně tím jednak podpořit dobrou věc a třeba i něco, jako aby se mu vrátilo. Michael říkal, že vlastně jsou teď k dispozici ty investiční tokeny a mě to velmi připomnělo to, že dneska můžete si koupit na kopy v podstatě jakoukoliv virtuální měnu. Počínaje nejznámější jsou bitcoiny. Je tam něco, jako, že to je jako fakt jako na podobném principu a že vlastně můžeš to obchodovat stejně jako třeba ty bitcoiny? So one more question related to financing and the currency, the infinity tokens, for someone who might be thinking about investing in this means of exchange. Michael mentioned that it's a similar system as cryptocurrencies. So is it really something like bitcoins that you can buy and trade? Tak na platformě je možné tokeny koupit i prodat. Ale ty tokeny nejsou digitální měna, ale je to digital asset. Teď poprosím Marta, aby mi pomohla s tím přeložením do češtiny. Je to aktivum. Ano, je to digitální aktivum. A není to položeno nějakým, jak říká Michael, out of thin air, to znamená, že to není z čistého vzduchu, ale je to položený právě tím 3hodinovým příspěvkem. To se týká infinity tokenů. Takže infinity tokeny budou vždycky
za ten 3hodinový příspěvek se vydá jeden Infinity token a ten má tu svoji hodnotu té 3hodinové práce. V ideálním stavu by to bylo tak, až bude dostatek členů a dostatek projektů, tak by ta cena toho Infinity tokenu měla být v porovnání asi se 3hodinovou odměnou za, nebo průměrnou hodnotou 3 hodin práce v té zemi. To znamená, my cílíme na Ameriku, to znamená $40 hodnota toho Infinity tokenu. V dnešní době je na nějakých $4,49, aktuálně od 1. apríla. To znamená, ten potenciál je obrovský, ta investice je mnohem zajímavější než Bitcoin pro mě. Mm-hmm. So the difference is that infinity tokens are not digital currency. It's a asset that is backed, as Michael says. It's not just out of thin air. It's actually an equivalent of 3 hours of work. So it's earned by those 3 hours. And yes, on the website, you can buy or sell infinity tokens, but the idea is that it's really means of exchange. And at the moment, the value is something about $4, but we aim that it really represents the value of 3 hours of work. And we aim to the American market, so that should be around $40. So for me personally, the investment is much more interesting than Bitcoins. And just to clarify, it's not on the website, but on the platform. Takže není to na té webové stránce, ale na platformě. A zároveň se ty Infinity tokeny nebudou nikdy obchodovat na veřejných burzách, ale vždycky jenom na té naší soukromé platformě. To znamená, nebude nikdy možné, aby to někdo skoupil a shodil cenu. Tak je to zabezpečeno. It's also secured that this currency will never be available on a public market. So it's not possible that someone would buy a bulk of tokens and then reduce the price. It's only possible to trade on our platform. A zase ještě zdůrazním, my jsme použili prvních 24 milionů Infinity tokenů jako kapitál pro rozjezd toho projektu, ale ve chvíli, kdy se těch 24 milionů tokenů vyprodá, tak už se nebudou moci nikdy moc skoupit pro veřejnost, ale už budou moci být jenom obdrženy za ty 3 hodiny práce, a nebo pokud se členové rozhodnou je prodat, pro někoho, kdo třeba nebude potřebovat víc těch tokenů, aby si mohl něco v tom One Small Town Store koupit, tak pak budou moci členové sami prodávat Infinity tokeny. Ale po tom vyčerpání tohletoho kapitálu už nikdy žádné Infinity tokeny nebudou k dispozici prodeji, pouze za příspěvek 3 hodinový. And just to clarify, we've issued 24 millions of Infinity tokens to fund the project, but once they are sold out, they'll never be issued anymore. To buy, they can only be bought or earned by those 3 hours of work. A Michael také říká, že to, co Bitcoin chtěl, ale neudělal, to by mělo přinést Infinity token. To znamená možnost pro lidi, aby to bylo spravedlivé a aby jim to přineslo tu prosperitu. Protože ta cena prostě nikdy nebude jako jeden Bitcoin za stovky tisíc korun, ale ten Infinity token bude vždycky odvislý od toho, jak ta komunita, ale celosvětová samozřejmě, bude prosperovat. Bude-li komunita prosperovat, bude se zvedat cena Infinity tokenu. Nebude-li prosperovat, budeme to okamžitě vidět a budeme moct sjednat nápravu. Tudíž ta cena bude vždycky spravedlivá. And as Michael says, the idea is for the Infinity token to bring something that Bitcoin intended, but it never happened, and that's to bring fairness and prosperity to everyone. So the price will never be in the realms of hundreds of thousands crowns. It will be always, or dollars, it will be always around the price of work. And
it will be reflecting the state of global community, how the community is doing. So if the community will be prospering, the price will go up. If the prosperity won't be doing good, we will know immediately and we can do something about it. To mi připomíná, že vlastně najednou se stává hodnota to, jak jsme vlastně šťastní a spokojení do jisté míry. Není to tak? It seems to me that it reflects the state of our contentment and happiness. Is that so? Já bych spíš řekl, že to je ta úspěšnost toho projektu. Je-li ten projekt úspěšný, tak cena Infinity zůstává nebo stále stoupá, protože těch $40 to není jakoby cíl, bude to samozřejmě mnohem víc. Ale ty lidé, pokud ten projekt bude fungovat a bude prosperovat, tak budou samozřejmě šťastnější. Ale nemyslím si, že to má úplně souvislost s Infinity tokenem. My bychom rádi, aby ten Infinity token byl brán spíše jako evidence těch 3 hodin. Jo? My o těch penězích, o to tolik nejde. My bychom opravdu rádi, aby naši členové dělali to, co je baví, to, co milujou, a to je vždycky znát. Já vím, že každý z vás tu zkušenost má. Když potkáte někoho, kdo dělá něco s láskou, je to vždycky vidět. I wouldn't say that it reflects the state of happiness. I would rather say it reflects the success of the project. And we really want that it is means of evidence, that that's the main purpose of the currency, that it's the evidence of those 3 hours of work. But also it should give people the freedom to do what they love, what they're passionate about. And you all know, you've experienced it, that when you meet someone who does something from their heart, it's very tangible. Jo, tady je dotaz od Zdeňka. Zdeněk se ptá, mám celkem pravidelný měsíční výdělek v kryptodolaru a zvažuji směnit na Infinity tokeny nebo zlato. Jakým způsobem lze Infinity tokeny koupit? Kreditní kartou, převodem? Jinými slovy, chápu to tak, že disponuje jinou kryptoměnou a jestli lze provést vlastně převod na tuhle měnu. So there is a question in case someone is interested to buy Infinity tokens and has already got investment in different cryptocurrency. How does the transfer works, or how to purchase Infinity tokens? Jak jsem řekl, převodem i kartou ano, ale za fiat měnu. Zatím nelze krypto ani zlato změnit za Infinity token. So as I said, it's possible to purchase Infinity tokens by card, but at the moment only the currency of exchange is real money. It's not possible to exchange it for cryptocurrencies. Samozřejmě jiné místo, kde to lze, je platforma a člověk musí být členem, protože ty Infinity tokeny jsou pouze pro členy. And the only place where this trade is possible is our platform, and the condition is to be a member, as the Infinity tokens are solely for One Small Town members. And membership is free. Všichni to mají zdarma. Super, já moc děkuji za tyhle informace. Je ještě něco, Pavle, co cítíš, že by bylo dobré zmínit, zejména pro českou komunitu, ale pojďme inspirovat i ostatní. Thank you so much for all this information. I would like to ask if there is anything else that we can mention for Czech community or to inspire even other communities. Já bych se ještě vrátil k tomu investorskému tokenu, což je ta druhá možnost, jak investovat. Marty to přeložil jako akcionář, ale tohle to není úplně asi to správné slovo, ale každý, kdo si zakoupí ten investorský token, tak tím podpoří ten projekt. V tomto případě ten token je pro OST Centrum zdraví v Libanonu. A ve finále každý rok se z těch
čistých zisků rozdělí 30% mezi držitele těchto tokenů investorských. A vzhledem k tomu, že opravdu ty předpovědi jsou poměrně zásadní, tedy že to bude v řádech milionů dolarů, něco se rozdělí těch 60% mezi členy komunity Vraz a Matno a těch 30% se rozdělí mezi držitele tokenu, tak dneska ten token stojí $5 jeden, ale věřím tomu, že každý rok člověk získá minimálně 1 až 2 dolary zpět, takže ta investice je velmi zajímavá a tímto způsobem budou potom financovány všechny projekty. To znamená, když bude náležitý projekt třeba v České republice, Centra zdraví, budeme potřebovat opět $5 milionů, budeme moci vydat token investorský Centra zdraví v České republice a budeme to moci v rámci Čech, Slovenska, ale i celého světa. Tam je to úžasný, že ty zároveň členové té komunity si mohou za relativně malou částku, v tom případě $5, koupit token, podpořit tu komunitu, podpořit ten projekt a zároveň doživotně získávat dividendy. The amazing thing about the investor token is that its price is relatively low. At the moment, the investor token for the Lebanon Health Center costs $5. And all the investors, all the people who buy the investor tokens will then get 30% of the annual profit distributed. So for the investment of $5, they will be receiving $1 to $2 back every year, which I think is very interesting. And the more successful the project is, the more money they will be receiving for the rest of their life, particularly. So, for instance, if we will be launching a similar project of health center in the Czech Republic, we will issue the investor tokens for the health center in the Czech Republic and follow the same scheme. No, velmi dobrá vize a já doufám, že tenhle projekt a nejspíš není jediný, protože slýchám o různých komunitních způsobech života, že vlastně to je ta cesta, nebo jedna z možností, jak změnit ten svět v tom dobrém slova smyslu. I hear about lots of different ideas, but this sounds particularly appealing as it really seems that it's one way how we can positively change the world. A že je to něco, co opravdu se snaží respektovat naše osobní talenty, co vlastně říká, dělejme každý v životě to, co nás baví. A to cítím jako velmi esenciální, protože pak jsme šťastní a pak děláme ty věci mnohem efektivněji. It really speaks to me as it supports the idea of doing what we love, what we're passionate about, and that way we can be much more effective and much happier. Takže ještě jednou moc děkuju za tvůj přínos, že se snažíš šířit tuhle myšlenku pro Českou republiku. A zdá se, že nejenom sám, že už tady přibývají další lidé. Once again, thank you very much that you are sharing this idea, not just for the Czech Republic, but for other communities. Protože si pamatuju, že když Michael o tom mluvil před těma 2 lety, tak tohle ještě tady nebylo vůbec. Jenom jsme tak jako z Marty tady, tak se říká, kež by někdo o tom tady mluvil. Takže je to super, že se to posouvá. I remember when 2 years ago we spoke about this with Michael, nothing like this was happening. So it's great that things are moving forward. Takže doufám, že se bude dařit a že třeba tohleto vysílání inspiruje lidi, kteří jsou třeba z Prahy a přijdou a ozvou se ti, napíšou tobě a vlastně bude se ta komunita rozrůstat. And I hope that it will inspire other people who, for instance, are in Prague and would like to participate, and that the community will be growing. A jestli jsem to správně pochopil, tak opravdu se registrovat může kdokoliv a vlastně být třeba
by se to dalo říct, spícím členem a vlastně čekat na to, až se třeba ozve někdo další v jeho oblasti? Je to tak? If I understood clearly, anybody can become a member and can be inactive for the time being and maybe wait until someone else from their area gets involved. Určitě. Budeme rádi, že se nám ozvou lidi z celé České republiky, ze Slovenska, nejenom z Prahy. A každý se stane tím globálním členem. Do té chvíle, než se rozjede ten lokální jedno malé město její okolí. A myslím si, že v rámci České a Slovenské republiky, pokud bude nějaký zajímavý projekt, tak pro nás není problém dojet do Brna, do Ostravy, do Liberce a zapojit se. Sázet stromy, vyčistit řeku, postavit si nějaký zapuštěný skleník nebo pomoci komunitní zahradě. My bychom rádi asi na začátku udělali ten lokální one small town jako celou Českou republiku, protože my jsme opravdu malá země a není to takový problém, takže nechceme tomu dávat příliš nějaké hranice, ale budeme se snažit najít ty projekty, jak může se kdokoliv zapojit. Právě v Praze by to měla být komunitní zahrada. A ještě, jak jsi říkal o těch jednotlivých dalších iniciativách a projektech, my bychom rádi všechny vyzvali, aby se přidali k nám, aby jsme všichni společně to tvořili, ten lepší svět. Protože v jednotě je síla a jak tady napsal někdo krásně do chatu, je to unity within community, tedy jednota v rámci komunity a ta komunita může být celá Česká republika i Slovensko. We would like anyone to contact us, not just from Prague, but from the whole Czech Republic or Slovak Republic. And because we are a very small country, we don't want to have borders. We'd like to expand really over the whole country. And when someone has a project that's interesting, we are happy to come and help to build a greenhouse or a community garden, anything. Tak jo, díky moc. Děkuju, Pavle, děkuju Michaelovi, který s náma byl a děkuju, že jsi nás propojil s Michaelem po tak dlouhé době. A já se budu těšit na další vysílání společný a věřím, že zase, až se stane nějaká zásadní změna, že se ozveš a že to spolu probereme a pozdílíme s divákama. Určitě, moc děkuji za pozvání. Thank you very much to Michael, who was here with us, and also to you for connecting us. And I'm looking forward to updates when there's something new. Tak jo, a děkuji vám, milí diváci, že jste s námi strávili necelé 2 hodiny. A pokud se vám dnešní vysílání líbilo a pokud byste chtěli se něco dozvědět, tak určitě využijte tlačítko palec nahoru, komentáře pod videem, ať už budete psát v angličtině nebo v češtině, budeme za to rádi. A věřím, že Pavel a nebo případně Michael zodpoví vaše otázky. Thank you very much to all the viewers. Thank you for being here with us. If you liked it, don't be shy to put a thumb up or share the recording. And if you have any questions, please do reach, and Pavel or Michael will be happy to answer your questions. And we accept questions in English and Czech too. Oh, okay. Takže poslední komentář, který tady byl, je namaste, takže já dávám namaste a mějte se moc krásně. Hezký večer. Taky krásný večer v harmonii s jednotou.